Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes budu pokračovat v představení příručky pro boj s dezinformacemi, Řeknu pár informací o rušení poboček České pošty. Dále vám řeknu zajímavé informace o takzvaném milostivém podzimu, který navazuje na milostivé léto. Dozvíte se něco o politicky nekorektním legu. A samozřejmě naše klasické rubriky. Jdeme na to! Klasicky začnu bojem s dezinformacemi a další kapitolou v té příručce, jak už jsem tady o tom dvakrát hovořil. Znovu připomínám, že tam je šest kapitol: rozpoznání dezinformací, včasné varování, rozbor situace, analýza dopadů, strategická komunikace a sledování výsledků. Dneska máme na řadě včasné varování a tam se dozvíte, že si máte osvojit analytické dovednosti potřebné k monitoringu online prostředí. Prvním krokem, první krok spočívá ve sladění vašich zájmů a priorit s vašimi monitorovacími potřebami. A pak je taková tabulka docela do detailů, kde se vlastně dozvíte, jaké jsou cíle v dané oblasti, kdo je příjemce těch dezinformací potenciálních, priority, postoje, původce dezinformací, narrativní rizika a jaké to způsobí nejhorší scénáře. Co je ale pro nás zajímavé, je, jaké jsou možné signály šíření dezinformací. Tak k tomu se trochu budu věnovat. Za prvé přítomnost zjevně falešných účtů, případně velký počet anonymních účtů. No mimochodem o tom už jsem mluvil, na titru jsou i anonymní účty, které jak si Šíří ty dezinformace tím opačným směrem. Je to stále, stále dokola. Náhlý nárůst aktivity známky koordinovaného neautentického chování. To mě teda zajímalo, jak to obyčejný, obyčejný občan, obyčejný konzument pozná. Odkazování na nedůvěryhodné zdroje informací. Teď to tady už je trochu problém, kdo je ten nedůvěryhodný zdroj. Jestli jsou to třeba často i média, která říkají, nebo šíří informace, která třeba nejsou vhodná, zrovna, nebo nejsou tím narativem celospolečenským. Opakování stejných nebo podobných zpráv napříč různými účty. Posílání příspěvků ve více jazycích, které působí jako výstup z automatického překladače. To si myslím, že asi každý z nás pozná. A teď to mě zaujalo posílání příspěvků v nestandardních časech. Asi jako, že třeba v noci se šíří ty dezinformace přes den méně. No, příště budeme pokračovat, to je skutečně docela jako široká, ta, ta příručka eh, v kapitolu Rozbor situace, tak na to se docela těším. No, a abyste viděli, že vás to skutečně zajímá, tak někdo z vás mi poslal takový vtípek. Eh, já vám ho přečtu, vidíte ho vedle mě. Věřím, že naše lež a nenávist zvítězí nad jejich lží a nenávistí. Jak se krásně posouvá ta, ta známá slova Václava Havla. No a na to navazuje to, o čem mluvil pan premiér v rozhovoru pro televizi Prima nebo pro CNN Prima News, kde on řekl, že... Cenzura ne, že nikdo tady žádnou cenzuru v České republice nechystá, ale že je legitimní bojovat s nesprávnými názory. Máte to i v, titul, v titulce, v titulku teda toho, toho textu. A ta citace doslova je, v České republice není žádná cenzura a nikdo ji nechystá. Podle všech měřítek i zahraničních nezávislých organizací máme vysokou míru svobody médií. Každý tady může šířit a přijímat názory, jaké chce, je to tak dobře. On se tam ale, pan premiér, nezmiňuje o tom, že že to on tak až úplně není, protože to, že pak člověk chytne nějakou nálepku, tak ho diskvalifikuje z té společenské e, diskuse. Na druhou stranu, každý z nás má právo bojovat proti názorům, které jsou nesprávné či lživé a v tomto smyslu korigovat veřejnou debatu. Mě by docela zajímalo, jak se dá poznat ten nesprávný názor. Trochu mi to připomíná e, takové to, že jako nejsem rasista, ale vadí mi Černoši, jo? to je tak jako něco na ten způsob. Jo? Nejsem něco, ale, to jsme vždycky zatím ale. Jo? Cenzuru nechystáme, ale je potřeba bojovat s nesprávnými názory. Vidíte, jak se to už posouvá. Už to nejsou liživé, ale jsou to liživé a nesprávné. Za mě je to velmi nebezpečné. Jdeme k druhému tématu a to je Česká pošta a rušení poboček. Já bych na začátku řekl, že v principu já nekritizuju to, že se ruší pobočky. Protože je pravda, že ten, ta, ta síť, ta hustota sítě poboček České pošty že patří k, k nejvyšším v Evropě. Nicméně mě vadí ten způsob, zaprvé, jak se to komunikuje, respektive nekomunikuje se starosty, primátory, hejtmany a na straně druhé, jak se vlastně ministerstvo vnitra, vedení České pošty nejsou schopni vlastně shodnout, co je tím cílem. Protože oni, když jdete do vnitřnosti, tak ono to jde proti sobě. Protože ten oficiální cíl je úspora peněz. Fajn. Ale tam v tom případě platí, že když chci uspořit peníze, tak zruším pobočku v místě, kde žije méně občanů. Logicky. A nebudu ji rušit ve velkých městech. Výsledkem potom je, že třeba na Praze 3 po tom zrušení by zůstala na 70 000 obyvatel jedna pobočka. A pak tady máte malé městečka, obce, které mají 5, 6, 7 tisíc obyvatel, a ty také budou mít jednu pobočku, budou jí mít zachovanou. Dokonce i obce s mnohem menším počtem obyvatel. Jinými slovy, město nebo městská část, která má 70 tisíc obyvatel, bude mít stejný počet poboček jako obec nebo město, které je desetkrát menší. No tak logicky, logicky tam ten ekonomický efekt je úplně opačný. Protože už dneska v Praze máte na některých pobočkách fronty, v momentě, kdy se zruší na Praze, na Praze 3 se zruší čtyři pobočky, tak v té chvíli, na té jediné, která zbyde, tak tam budou takové fronty, že celá řada lidí přestane využívat služeb české pošty tudíž tam bude velká ztráta, nebude tam ten výnos očekávaný. Na druhé straně v těch menších obcích to i nadále zůstane a ta kapacita třeba nebude tak využitá jako v těch větších městech. Tím já zase, kdyby mě někdo chtěl kritizovat, neříkám, aby se to rušilo v těch nejmenších obcích, protože často je to pro ty lidi jediný kontakt se zbytkem světa, když to tak řeknu. Ale nemůže se to prodávat jako úspora peněz. Když to zruším tam, kde žije víc lidí, a ponechám to tam, kde žije lidí méně, to je úplně jednoduché. Já jsem byl na semináři. Který se k tomuto konal v poslanecké sněmovně, a pan ředitel České pošty mi na toto nebyl schopen odpovědět. Jestli mají nějakou analýzu, která vlastně řekne, jestli si oni spočítali, okolik potenciálně zákazníků přijdou tím, že to zruší v těch místech, kde žije více lidí. Jestli vůbec mají nějakou analýzu, jestli se tím zaobírali jako detailněji, než jenom tím, že si řekli škrtnu 300 poboček a ta pobočka musí být v okruhu 3 kilometrů, jako ta další nejbližší. Což ale v Praze opravdu znamená, že třeba zase jiný příklad, Praha 8, která má 105 000 obyvatel, bude mít tři pobočky. Takže budu mít méně poboček, než třeba poloviční, poloviční města. Tak, uvidíme, já to budu dál sledovat. Tady zase k tomu obrázek, jako vtípek, dříve na banány, nově se tahle fronta se čeká na poštu. Takže vidíte, lidi se tím už baví, což je jako neklamný znak toho, že to je téma. No a jak se tou českou poštou, jak se tím zabývají i média, zaplat pámbu, tak mezi tím vyšlo najevo, že pošta chtěla udělat nějaký průzkum spokojenosti se svými službami, který měl stát 40 milionů korun. Po zveřejnění tohoto záměru pošta ten tender zrušila. Ale kdyby se o tom nemluvilo, tak na jedné straně se zavírají pobočky, aby se šetřilo, a na druhé straně se bude měřit spokojenost občanů se službami pošty za 40 milionů korun. Takže vidíte, že ono to jakoby krásně žije svým životem. No a když jsme u těch poboček, tak i u nich nastaly změny, a poté, co se to zveřejnilo, tak už tady máme, jsem zaznamenal, první pobočka, která měla být zrušena, ale zase se vrací. Je to, je to v Liberci, v části Liberce, městského obvodu, v Ratislavice nad Nisou, kde ta pobočka měla být zrušena a zrušena nebude. Zajímavé je, že tam je starosta za stan, hejtmanem Libereckého kraje také, hejtman za stan, takže se člověk nemůže zbavit dojmu, a to se pan minister vnitra nemůže divit, že teďka, když se bude jednat s těmi starosty a hejtmany, takže se začnou vracet ty pobočky v těch místech, kde je starosta nebo hejtman za nějakou politickou stranu. Jo, protože tady vidíte, že to je první krásný příklad toho návratu té pobočky, a zrovna se to týká hnutí Stan. Tak kolem toho vznikla celá řada různých aktivit. Já vám tady ocituji, abyste viděli, a já jsem o tom mluvil opakovaně v poslanecké sněmovně, toto není klasický spor koalice-opozice. Opozice to kritizuje, koalice to hájí. Toto je spor o e, nějaký zdravý selský rozum a o to, jak, kam má směřovat Česká pošta a jaký je teda skutečný důvod. Jestli jsou to ty ekonomické zájmy, anebo o to, aby to bylo rozprostřené po celé České republice navzdory těm ekonomickým efektům. Tak a tady já mám třeba usnesení starostů městských částí Praha 1 až Praha 22, kde jsou starostové zejména tedy z pěti koalice, až na pár výjimek z ANO, takže vidíte, že to není spor, eh, opozice koalice. A jedno z, toho, z těch usnesení, já vám tady ocituji, starostové městských částí Praha 1 až 22 požadují informace a argumenty, na základě kterých vznikl navržený seznam rušených pošt, představený 31. března. Požadujeme vysvětlení a data, ze kterých se vycházelo při přípravě návodu, a to nejlépe před samotným setkáním mezi představiteli České pošty a starosty městských částí. Prostě tady se to od zeleného stolu, nebo jak to říká, škrtly pošty, nikdo to s těmi komunálními politiky vůbec neprojednával. Druhé usnesení starostové městské, městských částí 1 až 22 požadují možnost zohlednit v návrzích specifická a lokální kritéria typu dopravní obslužnosti územní bariérovosti, hustoty a počtu obyvatel dle znalosti vedení dotčení, dotčené městské části. Jinými slovy, v Praze se stalo, že třeba na Praze 2 se zavřely pobočky, které jsou bezbariérové. Takže to jako jako, najednou tady máte další nový problém. Ono se tom, o tom jednalo i v poslanecké sněmovně, kde se kvůli tomu sešel výbor pro bezpečnost, a tam mě zaujaly dvě výzvy. Vyzývá ministra vnitra, aby předložil analýzu, na základě které byly vybrány jednotlivé pobočky k uzavření. A druhá výzva ve vztahu k ministrovi vnitra, aby předložil jasné podmínky, za kterých mohou dotčená města zachovat pobočky České pošty v rámci projektu Pošta Partner. Jinými slovy, Tady vidíte, že vlastně všem, a je to úplně jedno, jestli z opozice, z koalice, chybí ta základní informace, to je, jest, jestli tam je nějaký podklad, nějaká analýza, na základě které se rušily ty pobočky. Taková pikantnost, na kterou mě upozornilovali kolegové ze Severní Moravě, že v OPAVě zrekonstruovali nádraží. Krásné nádraží, na které jsou velmi pišní, a součástí toho byla právě i pošta, nová pošta. A je to úplně čerstvě zrekonstruované, opravené, a zrovna teda ta pošta se má taky, taky rušit. To znamená, že často je to o tom, že se ruší v místech, kde se do toho předtím nainvestovaly nějaké prostředky a najednou se to má rušit. Takže já to budu i nadále sledovat a my jdeme na ochranu spotřebitele. A jak jsem slíbil, mám tady pro vás milostivý podzim. Co to je? Je to vlastně věc, kterou já jsem přejmenoval v Poslanecké sněmovně, aby se to nepletlo s milostivým létem. To víte, že máme za sebou jedničku a dvojku, kdy se v momentě, kdy věřitelem je veřejnoprávní instituce a vy jste zaplatili jistinu, tak se vám odpustilo to příslušenství kolem, které nabobtnalo. A ale týkalo se to jenom eh, těch dluhů, které vymáhali soukromí soudní exekutoři. Takže z toho úplně vypadly vlastně ty dluhy, které si vymáhala Česká zpráva sociálního zabezpečení nebo finanční úřady nebo celní zpráva sama. Tak a teďka my to vlastně, já bych neřekl napravujeme, ale my v tom pokračujeme, že teď jsou to ty případy, kdy si to tyhle ty instituce vymáhají sami. To znamená, ten princip je zase stejný. Je to tak, že ten dlužník zaplatí jistinu a to příslušenství kolem je mu odpuštěno. Tak Kdyby to někoho zajímalo, tak jsou to tisky 377 a 384. My jsme to v minulém týdnu projednávali v poslanecké sněmovně v prvním čtení. To rozhodné období, to znamená, kdy se to bude konat, není tři měsíce, jako to bylo předtím u milostivého léta, ale je to pět měsíců od 1. července do konce listopadu a týká se to těch případů k 39. loňského roku. To je proto, tak kvůli tomu, aby člověk si nenadělal teďka dluhy a nečekal, že přijde něco takového. To znamená, že to jako tohle je směrem k minulosti, když máte ty dluhy z minula, ne když je budete mít teď, když se to bude schvalovat. Tak, pár informací a budu se k tomu pravidelně vracet. Já jsem to nazval milostivý podzim proto, že to není pokračování milostivého léta, je to ten samý princip, ale týká se to jiných případů. Takže první je mimořádné odpuštění penále spojistného na sociální zabezpečení a to druhé je e, mimořádné odpuštění u e, dluhů daňových. Já jsem k tomu tam v poslanecké sněmovně představil tři e, takové změny, s kterými bych rád přišel. První je, že na rozdíl od toho milostivého léta je tady umožněno e, to vracet ve splátkách v momentě, kdy i ta samotná jistina je vyšší. Jo, to si pamatujete, že to byl docela problém, že když ta samotná jistina třeba u dlužného nájemného byla vyšší, tak ti lidé na to neměli ty prostředky. Tak tady je možné nad 5000 tisíc korun, když to bude takto rozložit v čase. Tak já jsem tam navrhl, aby ten splátkový kalendář byl sjednocený u těch dvou návrhů, protože u těch daní je to možné rozložit pouze na čtyři splátky kvartálně, zatímco u toho u té České zprávy sociálního zabezpečení, když je to do 50 tisíc, tak na 12 plátek, a když je to nad 50 tisíc, tak dokonce na 60 plátek, znamená na, na 5 let. To by bylo dobré e, sjednotit. E, druhý takový vylepšující návrh je, že i u těch splátkových kalendářů by se to mělo týkat těch případů, kde už by je zahájená ta daňová exekuce. To tam totiž někdo propašoval. Že když je zahájena ta daňová exekuce, vy to můžete splatit najednou, ale už nemůžete požádat o ty splátky. A to mě přijde jako škoda, to je trochu proti tomu smyslu. Třetí takový vylepšující návrh je to rozšířit u toho sociálního zabezpečení i o zdravotní pojišťovny, to má o zdravotní pojištění. Protože i tam si občas ty zdravotní pojišťovny to vymáhaly sami bez toho exekutora. Tak, takže to jsou nějaké moje návrhy, přístupy, k tomu bude nějaký kulatý stůl a já se vám tady k tomu budu pravidelně vracet před druhým a po druhém a po třetím čtení, abych vám říkal nějaké další aktuality, protože se to týká tisíců lidí. A my jdeme dál. Než se pustím do dalšího rozboru různých pohlaví a identit, tak tady mám zajímavou zprávu o tom, že existuje i politicky nekorektní Lego. Respektive, jak jsem si přečetl v článku v hospodářských novinách, fanoušci Lega řeší záhodu ztraceného chrámu zkázy. Pravděpodobně ho zničila politická korektnost. Tak, a když si to přečtete, tak zjistíte, že vlastně jakoby zmizel, zmizelo Lego, které eh, avizované, které avizovaná novinka taková, eh, která byla inspirovaná příhodami filmového archeologa Indiana Jonesa. A to proto, že tam údajně bylo znázorňováno zotročování dětí, upevňování rasových předsudků, praktikování lidských obětí, konzumace opičích mozků a tak dále, že to asi není vhodné pro děti. Takže vidíte, že tak firma se rozhodla, že udělá Lego, které se bude odkazovat na ten známý film a nakonec zřejmě nějaký zase zásah od někud jinut. Já to budu dál pozorovat, jestli, jak se to bude dál vyvíjet, jestli to Lego nakonec teda bude v prodeji či nikoliv. No a teďka jdeme zpátky na pohlaví a identity. No a než se tady pustím do čtvrté desítky, tak mi někdo z Vahas poslal takový vtip, který se na to krásně hodí. Narodilo se vám minko, pane Novák, říká porodní asistentka. Zatím je to chlapeček. Já si myslím, že v tom je úplně, v tom je úplně všechno. A my tudíž můžeme na to krásně navázat. Máme tady pořadí 31 až 40. Takže je to Boyflux osoba s genderovou identitou může, jejíž intenzita kolísá. Burst gender, pohlaví je ovlivněno intenzitou pocitů. Kell gender, pohlaví ovlivňuje kvalita a estetika vesmíru, což mám pocit, že jsme už měli minule něco teda s vesmírem. Case gender, tato genderová identita je spojená s pocity, které pro člověka nejsou důležité z pocity, které pro člověka nejsou důležité. To je zajímavé. Já jsem myslel, že to má být vždycky z pocity, které jsou pro člověka důležité. Cash flux pohlaví s kolisající mírou lhostejnosti vůči svému pohlaví. Víte, to jsou neuvěřitelné kombinace. Cavus, caves, gender, při depresích osoba tíhne k jinému druhu pohlaví. Send, gender, genderová identita se mění z jednoho pohlaví na opačné. Seterogender, typ nebinárního pohlaví, které ovlivňují kolísající mužské, ženské nebo neutrální pocity. Seterofluid, typ nebinárního pohlaví, jehož identita neustále kolísá mezi dalšími různými pohlavími. Což mi teda přijde podobný, jako to bylo to předchozí. Nevím teda, co jsou různé pohlaví, anebo mužské, ženské, nebo neutrální pocity. Tak a poslední, cisgender, osoba, která je stotožněna s pohlavím, se kterým se narodila, muž nebo žena. Vidíte, tak, tak to se asi týká nás, většiny z nás a je to pod číslem 40. Tak příště to bude eh, dalších 10 a my jdeme na dvojí metr. V podrubrice dvojí metr se tentokrát budu zabývat přeřeky. Přeřeky známých osobností, protože jsem nemohl nezaznamenat dvojí metr. V tomhle tom případě já budu srovnávat Andreje Babiše a současného prezidenta Petra Pavla stejně tak jako předchozího amerického prezidenta Trumpa versus Joea Bidena. Nelze si nevšimnout to, že jak, se, jak je ten společenský diskurs a ta, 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 ta debata v mainstreamu, v momentě, kdy v tomto případě Babiš řekne něco takového vtipného, nějaký omyl, přeřek typu motýle, Moniké a, a podobně, tak to žije svým životem několik týdnů, měsíců, a to i v momentě, kdy už dávno není v té funkci. Naproti tomu, když jsem si znovu pouštěl ten první projev Petra Pavla, tak jsem si tam všiml dvou takových přeřeků, které by stálo za to, aby se k tomu let vracel a já jsem si nevšiml té intenzity v takové míře jako u, u, Andreje Babiše. On v tom svém projevu jednou místo zákona řekl záchod, což mi přijde jako vtipný přeřek, a jednou místo zdravotního postižení, zdravotní pojištění. Což se samozřejmě může stát, to jako není nic proti ničemu, ale očekával bych, v rámci, v rámci nějaké férovosti, že by, že by se tomu média pověnovala úplně stejně. No a podobně to je i ve Spojených státech. Vy víte, že když Trump cokoliv jako popletl, řekl špatně, nebo ho zachytili mikrofony, jak mluví už jakoby mimo neoficiálně, tak, si, tak se v tom vyžívali. Biden tohle to řekl, má téměř denně a spíš to člověk najde na sociálních sítích, než v médiích. Tady jedna taková možná drobná výjimka, ale zase jsem to nezaznamenal, že by, že by to bylo tak rozšířené, jako to bylo u Donalda Trumpa. A to byl, přeřeh to byl přeřek Joea Bidena, který si při projevu v tornádem spustošeném městě v Mississippi spletl městečko Rolling Fork, dokonce dvakrát a řekl Rolling Stones tak si dovedete představit, kdyby to udělal Donald Trump, co by z toho vzniklo. Tady v zásadě, když se pak podíváte do médií, tak je to taková jakoby v jakoby vtipná, vtipná jakoby historka. Jo. Nemůžu si pomoct, že tam trochu vidím ten dvojí metr, jo, že když ten přeřek řekne ten na té špatné straně, jak já vždycky říkám, tak se v tom všichni, eh, tak se v tom všichni jako vrtají a je to jako důkaz nekompetentnosti toho člověka. Zatímco, když to děláte na té správné straně, tak je to vlastně sympatický, sympatický přeřek. Druhou věc a druhá věc, která mě zaujala a je v této rubrice dvojí metr, je, za to jsem rád, je tweet Báry Janákové. Z deníku Ena jsem rád, že si už toho i novináři všímají, toho dvojího metru. Protože když vám to jíka přečtu, tak byste nevěřili, že to psala ona. Mysleli byste si, že to je typicky taková ta moje věta. Poslouchejte, kdyby tohle udělala Benešová, tak už se svolává série demonstrací po celé zemi. Tady čekám, že za půl roku udělá milion chvilek Blaškovi před ministerstvem Čáru a pošle tam zase tu nebožačku s cedulí. No, a je to reakce na to, že minister spravedlnosti Blažek by stíhal novináře, kteří zveřejní informace z vyšetřování. Jo, takže kdyby tohle to samé řekla ministrině spravedlnosti Benešová, tak by se děly ty věci, které říkala, e, psala ta Bára Janáková. Jo, úplně tohle to je přesně taková ta moje věta, která občas už leze na nervy i mě samotnému, že kdyby tohle udělal někdo jiný, e, tak co by se dělo, když se to děje za této vlády? Tak ta milion chvilek namaluje červenou čáru před Ministerstvem spravedlnosti a tím má jako uděláno. Tak tady vidíte, už to napsala redaktorka deníku N. No a my jdeme na poslední rubriku. A teď mám pro vás dva zajímavé komentáře. U toho prvního vám nejprve neprozradím, kdo ho napsal. Vláda si neví rady ani v komunikaci s naštvanými lidmi, kteří chodí na demonstrace. Kdokoliv pochybuje o vysokých výdajích na zbrojení nebo si přeje okamžité zahájení mírových rozhovorů, je označen za proruského trola, to se může vymstít. To byste čekali, že to, jsem tam psal já nebo někdo, kdo kritizuje e, tuto vládu. No, a já jsem to našel, že to je komentář Kateřiny Perknerové pro český rozhlas jak se to už krásně posouvá. Takže vedle toho předchozího komentáře v té předchozí rubrice, to je vlastně druhý příklad, že už si toho začínají všímat, zaplat pámbu, i novináři, řekněme z toho mainstreamu, kteří upozorňují na to, že vlastně jakákoliv kritika, jakákoliv kritika této vlády znamená nějakou nálepku. Dezolát, kolaborant, ruský šváb, ruský troll, nácek a podobně. Takže proto mě to zaujalo. Jinak tam vlastně není v tomhle tom nic nového. Druhý komentář mě zaujal z toho důvodu, že my jako opozice jsme často kritizováni za to, že jakože kritizujeme tuto vládu, ale nepřicházíme sami s nějakými návrhy řešení. Zaprvé to není pravda, to jsem tady už kolikrát říkal, že máme nějaké návrhy, on jenom nikdo neposlouchá, nevnímá. Ale druhák, Představte si, našel jsem komentář, že i za toto dostáváme a dostáváme vynadáno. Jan Jakob, stop 09. Hnutí ano bylo ve vládě 8 let. Je od nich hezké, že teď přicházejí s různými návrhy, ale člověk se musí zákonitě ptát, co teda u moci dělali. Na důchodovou reformu se vykašlali, naší závislost na Rusku prohloubili a rezervy nevytvořili. Každá jejich rada je teď drahá. Jinými slovy, o ty rady nestojí. No a teď mi teda řekněte, jak z toho máme teda výjít, co máme dělat. Když budeme kritizovat tuto vládu a nebudeme mít nějaký konstruktivní návrh, tak řeknou, vy jenom destruktivně kritizujete. Když budeme mít nějaký konstruktivní návrh, tak nám tady Jan Jakob řekl, nechte si ty rady, byli jste u vlády, teď už neříkejte nic. Takže vlastně z toho zase není jakoby dobré řešení. To je jakoby první poznámka, co mě u tohle z toho napadla. Druhá, že to, že byl někdo u vlády, a mohl to dělat, a tudíž nemá právo to teďka kritizovat, no tak ale to v tom případě je to zpochybnění minulých čtyř let ze strany TOP 09, protože TOP 09 byla zase předtím 8 let, nebo jak dlouho ve vládě. A pak byla v opozici. V opozici. A, a v té chvíli bych já teda mohl argumentovat, argumentovat úplně stejně. Vy jste byli v opozici, neudělali jste to, tak teďka Teďka nám tady neraďte, vaše rady jsou drahé. Tak, takže takhle to přece nefunguje. Normálně funguje koalice, se střídá opozice, střídá se to a, a ta opozice vždycky dává nějaké svoje návrhy na recepty. Když bude top 09 zase v opozici, tak mám jí argumentovat těmito slovy. Teď jste tady čtyři roky vládli, tak teď nám tady neraďte, mohli jste to, mohli jste to udělat. No, ta bene, co mi tam zaujalo, proč to jsem to zařadil, je i to, že jsou tam některé úplné nesmysly. Naší závislost na Rusku prohloubili. No to je takový ten narrativ, který tady běží neustále dokola. Za mě to spadá do té dezinformace, jak jsme tady řešili přes tu příručku. Čím se zvýšila ta závislost na tom Rusku? Co to tady jakoby, o čem tady furt jako mluví někteří politici pěti koalice? Jo, to je takhle, jak oni vždycky vypustí jako balónek a je to zase nějaká nálepka. Nebudu tady připomínat tak třeba Německa k Rusku, Nord Stream 2, návštěvy Ange a Angely Merkelové v, v Moskvě, v Rusku, kde byla častěji než ve Spojených státech. Ne, to se nehodí, ale teď bude zkrátka, že za vlády hnutí ano se zvýšila závislost. Takže když už to takhle píše, tak bych k tomu měl mít i nějaké argumenty. Tak, to byly dva komentáře, tím bych se s vámi pro tentokrát Rozloučil, opět připomínám, pokud vás ta videa baví, líbí se vám, tak klikněte dole na odběr. Mějte se moc hezky a za týden opět na viděnou.